Teď se teda podíváme na kapitolu třetí, na úroveň třetí studio. Je to taky mimochodem nebude zase tak asi úplně jednoduché, co si tak pamatují, že tam to taky dá odsekem zabrat. Myslím, že tam taky byl celkem dosti těžký úkol, ale to se za chvíli dozvíme, že jo, takže zase není důvod, proč to teďka nějak rozebírat, když se to za chvíli dozvíme. Oh goody, I love the movies. Good thing I can travel through time, or I might have missed Girls in Prison 4. Ano, takže vítejte ve studiu na QB Film Studios. Ano, takže jak jsme na tom, takže 259, bakalářů, dobře, no zlato, blablabla. Je na tajná skrýž, dobře. A musím to zvládnout, aby nám neklestlo zdraví pod 50 bodů, jo. No, to bude celkem možná zajímavé, no. A těžké asi. A tak zase můžeme využívat všechny zbraně, takže zase by to mohlo být celkem na klid. Tak jo, jdeme na to. Každopádně tohle bude asi... Bude teda pravděpodobně dneska poslední úroveň, co dneska udělám. Protože jako tři úrovně to myslím, že celkem stačí. Taky už chci pak zase dělat něco jiného. Taky nevím úplně, jak mi tady to půjde dobře, no. Myslím si, že to bude jaký celkem horší, ale... Už to hoří, ale jasně, vojáci zase, no jo. Ne, sestříčky. Zase ty... Dobře vypadající sestříčky, vidíte? Nádhera. Tak jo. Je to škoda, ale musím vás hold vypnout. Můžu vás takhle přiblížit, můžeme si podívat. Na to vaše pohupující se věci. To jsem teďka přesně nechtěl vystřelit, ale nevadí. Či takhle bum, bombičky na vás. A to kousáníčko, doufám, že snad přestane. Vidíte, nádhera, no. Je to škoda je vybíjet, ale prostě jsou to protivníci jako normální protivníci, takže to je jedno. Sice, když se držíte zásad, prostě, že ženskou byste neuhodili, nebo nezabili, nebo něco jí neudělali, tak... Bohužel, teď prostě nemůžete, teď musíte prostě zatnout zuby a zvládnout to, no. I když byste, vidíte, prsíčka, že to byste... neradi vypínali. Ale to jsou bez tak implantáty, takže to je jedno. Jsou nějaký divný mafoši. Nějaký průhledný, nevím, jestli to je chyba, nebo to tak má být. Nespomínám si na XPčka, jestli tohle to tam takhle bylo. Nebo nebylo. Každopádně už vymři. Tak. Výborně. Tak a tak, ještě tamhle jednu. Tak máme 17 a 17, to je dobrý, teďka to na chvilku vyrovnáno bude. Výborně. Co má tady bobu, tady nábojnice, nevestička tady, ale super. A nábojnice taky, výborně. Tak jo, půjdeme dále. Jo, tady je to háčko. Penízky hezky, tak. Jo, tady to. Tady budou takový divný takový divný ty chlapci, který byl na nějakých obrazech, nebo jak to bylo. No, víte, tadyhle ty, jakoby. Který musíte zabít tady zezadu právě, na to srdce. Jinak myslím, že vypnout nejde. Samozřejmě hlavička je vypne úplně na klid, jo. Když teda úplně taky moc nevypadá. Prostě ty srdce musíte vybíjet jim zezadu, no, hlavně. Jsou to vlastně jaký ty terče, že jo, jako byly třeba v Max Payneu, jaký ty kreslený, že jo. To se nepodařilo, úplně nevadí. To je, vymři, ne? No, no musím mu takhle se pěkně rozletět, jo, tady jsou zase ty laserový svině, opraváři, nebo ty osvětlovači, bych spíš teďka řekl, že to studio, že jo. Ty taky celkem umí zavařit. Taky nechcete moc naštvat. A bacha, jo, už mi málem kleslo k 50. 62 máme teďka, no, aktuální stav, zdraví, což ještě v pohody jsou, ale víte jak. Blíží se to 50. Tak neozařuj mě, jo, prosím, děkuji. Nejsem na to zvyklý, na ozařován být moc. Tak půjdeme sem to tady projít. Počkej, hele, teďka si vemu zase zpátky žiletkosku, mu tady takhle vybombovat. Vybombovat, ať máme zase penízky z toho, takhle nábojnice, dobrokovnice, výborně. Tak dobrý. Tady už nic není, takže tam ještě ty nábojnice pozbíráme, no spíš jo, náboje, no. Tak, dobrý, penízky, tam ty soudky, bum. Uj, zase takhle blízko úplně, nemusí to bouchat u mě. Hele, už se tady další, ježíš, kostrounci zase nějaký, zombíci tyhle, ty zase, který atentátníci trošku, no. Nepotřebujeme úplně, takže dejte si odchod, jo, chlapci, dejte si odchod. Tohle studio není pro vás. Tak, máme krabice, rozbijeme, výborně. Bude zase peněz. Já budu bohatý.
Tak, když jsem to ještě furt nepodělal, je to dobrý. Chci to občas hlídat, no, ty body. Tak, se teďka teda, kam teda, Počkej, tak. Ale tady máme koukám nepřítele. Srdíčko, ahoj. Byl poslední, nebo ještě ne, ještě asi ne, ještě tady bude další. Pohyblivý terč, jo, tamhle je. Počkej, on to přežil? No proto, teď už ne. Tak jo, dej mi ze stojánku duši, tak. Z tvýho stojanu. S kolečkama. Tak. Bum, penízky tačkovi, výborně. Výborně, ojojojo, tady to bude náročné, myslím, že tady si jich bude celkem dost objevovat a bude to takový těžší. Jo, pěkný výbuchy tady, výborně. A tady jsou tam nějaký nový baklažáni zase. No vlastně tady jsou nový, to jsou tady ty pouliční zmetci, jak jsme vlastně měli s nima tu čest už právě v tom městě, no. Tady jsou vlastně tady ty strážníci, ale tady jsou i s těma obuškama, no a těma granátama zase. No, osvětlovači tady, ale běžte pryč, jo, běžte radši pryč, běžte si osvětlovat nějaký jeviště, jo, nějaký hlavní hrdiny, herce prostě, ale na mě píchejte, jo, s tím osvětlováním. A z mafoši tady hle, jeden je vlastně tak naschval ty průhlednost, no. Řekl bych. Tak jo, dejte mi duši svou. Nech si to na jindy, kostrivče. Bum bum bum, že z osvětlovač tady na mě se snaží problikat mě. Říkal jsem ti to už jednou, nech si to na někoho jiného. Oblikávej se teď ty třeba průhledný mafoše. Problémný máfa. A sestřička zase tady se přišla podívat. Cení natáčí ordinace v růžové zahradě, ne? To tak vypadá. Kolik sestřiček tady je. S injekcíčkama. Hezkých čučavých sestřiček. Tak by si řekli v bastardech, že jo? Ne, tohle nebyla taši ta těžší pasáž. Ale taková podoba tady nějaký bude nikde, no. Pak dál. Tam to bude celkem hodně peprné, tam jich bude fakt dost. Kameru, dostaneme penízky, hele, budka, nebo to byl automat, asi automat, to je jedno. Tak a tak, ale já to zase budu rozbit takhle, nechci moc plácat. Uj! Jo, dobrý teda. To se fakt povedlo, no. Ale že já si to ty vole, já to tady ještě ani neuložil, ani jsem nešel do kontrolního bodu, kdybych tam aspoň šel a vypnul mi to pak, jo, tak mi to nevadilo, ale teďka prostě, když se to jen vybombený tak pracně. Já se tady znovu ukážu, až je vybiju. Ani to zrychovat nebudu, prostě se tady ukážu, až je vybnu. Promiň, viď. Dobrý, že jsem tady zpátky, mám to všechno krásně vybombený, všechno pozbíráno, takže můžu jít na další část tohohle studia. Tak, to tady bylo takový zajímavý šulině, ne, myslím. Takový jinačí, než jsme před chvilku tady měli. Na furt osvětlovači, dobrá. Tak jsem si to teďka spletošel s něčím jiným. Nevadí. To je přece úplně jedno, že jo. Ale osvětlovači jako nepotřebujeme. Ty jsou takový baklažáni, který jako umí poškárlit. Ale tak. Tak, výborně. Jako osvětlovači samozřejmě ty tady jsou nový, no. Ty nebyly nikde použity zatím. No teda nevím, jako já jsem, jak jsem říkal, nedohrál bohužel ten datadisk vedle odhal, takže myslím si, že tam taky nebyly použiti, no. Ale teď čertovem, že jo, prostě. Ať jo nebo ne, je to jedno. Tak, ale každopádně za chvilku se budeme proměňovat, což vidím rád. Tak. No tak pojďme ten hřbitov, no teda. Ať jdem semhle. Tak a za chvilku tady bude ta pasáž, ta těžká pasáž. Která mě celkem dala zavařit hodně, no. Proto se tady nevím, jestli teďka se jich si proměňovat zrovna, ale já tady pozbírám každopádně do těch 60. No a dobrý, už asi nic, i když mohl bych, asi to je jedno, no to je asi jedno. Teď to vyzkouším a uvidíme, no. Tady hlavní nebudou, ne, oni jsou, tak jsem to zrovna udělal zbytečně, no, dámy a páni, no. No, zbytečně, ne, neudělal, no, tak. Víte jak, kdybych jako mě stihnul dřív najít ty nepřátelé, tak by to třeba zbytečně nebylo, že jo. Víš, to se bohužel moc nekonalo, no. Mohl bych tady bojovat vám ještě dost stejně, no, takže jsem je mohl krásně tady stihnout vybombit, kdybych je prostě našel dřív.
šmejdi jiní. Taky se nemůžu ukázat dřív, že jo. Ježiši, ty osvětlovači, klidný, klidni se, ty taky, jo. Já mám rád své zdraví. No a vymři, ne? Ne, jo. Asi ještě ne, no. Vůbec, pospám tě takhle, tak. Jsem chvilku myslel, že mi to bude stát život. No ne, dobrý, je to v pohodisu. Ale jo, tady zase máme jednoho. Počkej, on byl takhle obrácen. Krásně mi ukázal své srdce. Tak to musím využít. Tak, výborně. Půjdem to tady zase všechno pozbírat, ještě vybít. Já teďka doufám, že už nebouchnu, teď už si dám na to bacha. Budu to odpalovat jen z bezprostřední vzdálenosti, nebo jak se tomu říká. Prostě mít trochu být trochu prostě dál od toho výbuchu, no. Tak, no, tak ty jedny, to je zbytečné, ale jak budíš, taky se to hodí, že jo. Tady budeme mít měďáčky, tak výborně. A můžeme jít teda do další pasáže, kde tady to už bude asi ono, tady to bude asi to těžký, co ty tady? Baklažáne sdílal, jako. Tak co nastavíme, co to nastavíme, hele, tak asi takhle s jednou rotačáček. Tady tak teďka odbouchnu, ať to pak nehrozí. Jo, tady to je ono, to bude ono. Tohle bude ta těžší pasáž. Můžete musíš tamhle ze zhora, pak po nás budou střílet, tak jsou tady ty čarodějnice, ano. To bude taky tady tím těžší už právě. To bude peněz tam z těch truhel, ty jo, no nádhera, ty vole, tady jich bylo taky hodně, co? Zase tyhle ty terče pohyblivé. A já musím teďka si zazdat nějaký rozptyl a vypnout je takhle. Tak, výborně. Ale už tamhle jsou kam osvětlovači nahoře, výborně. Už jdu po nich. Jdu vypnout, no výborně, pěkně se proletěl, kámo. Zase budu objevovat další a další, nevadí. Vy běžte teďka pryč, teďka mě nezajímáte, chlapci. Ale musím tam vypnout tamhle ty. No a i tamhle tu ludru bych měl taky vypnout. Jich tady zase moc, teď tady moc, nemůžu soustředit se úplně na všechny. Tak. Jujujujujuj, no, ponem trošičku vzít. Tak a teď pojď, teď to vypnout aspoň výborně, ještě tamhle tu druhou lundru. Dej mi duši, jo, počkej, hele, osvětlovači, hele, klídek, chlapci, jo. Vás jsem zase nepotřeboval moc. Tak soudky vybuchneme, necháme vybuchnout. A pak musím si podat takhle ty čarodějnice, zase ty ludry, no. Lundry jedny zasraní. Tak, všechno tady popijem, pozbíráme. Pěkně měďáčky. Půjdem na ně. No na ní možná, ne? Už to není asi jediná, ne? Co tak vypadá? No a sustenci na místě, ty blbko jedna. Tak, výborně. Kameru rozbijeme, tam je to kameru, ať máme teda další penízky, když samozřejmě ten jeden měďáček. Ten mě moc jako neto, no. A dobrý. Tak tohle ještě nebyla ta pasáž, tady ty pasáže jsou podobný hodně tady podobných, tohle asi teda ještě nebylo ono. Vím, že tady něco dělal. No ale jasně, to byla taková pastička, ono nám to nedalo záchytný body. A dal on to tady nepřítele, zase osvětlovače. Jo, zase si tady zařvi si tady krásně. Tak, výborně, teď až konečně to bude správný. Nevím, zatím to jde celkem v pohodisu, že jsme to furt nepodělali, takže snad to bude i nadále, no, takhle přetrvávat. Hele, tady zase tadyhle to. Tadyhle ta místnostka. Bum, dáme. A k sakru, došli nábojnice, no, jsme nepotřebovali. Zrovna takhle blízko těch osvětlovačů. Ale dobrý, zatím dobrý, je to snad dobrý. Tu tady zase tu prachu, zase těch soudků, tady těch prachů. Ty vole, budu bohatý, fakt bohatý chlapec budu. Ono se koukám nějaký máfa zase. Proč to tady nemůžu, ono se to nechce, ono to nezmizí. Když se to většinou zmizí právě, tak to jsem si říkal, že mi to nějak brání, nemůžu to sezbírat. Ono to nechce zmizet. Tak, tu mi nic nedá, jo, no proto, dušičku. Jejich. Jo, tady to, ne, tady bude taková sklad, tady nějaký, jakýsi. Tak jo, jdeme do skladu. No jasně, zase tyhle ty baklažániska.
A klídek chlapci, klídek, hele. Tamhle ten nevnímá je, nevadí, to teďka píchám, když nevnímá. Jeho boj, hele. Počkej, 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 já potřebuju. To je tak asi nezní, jo zničí, hele, výborně. Tohle je nějak moc blízko, ne? Bum, ne, tak počkej, takhle zase vzdálenost potřebuji mít. Bezpečnou. Bezpečnostní vzdálenost. Da, bacha, bacha, a je to v háji, je to v háji. No, teď jsem si to podělal já. Zatraceně, mohlo to být v pohodě, bych si neubral já, měl jsem 51, ještě bych to zvládnul možná. Ale jenom možná. To je prostě nějakou jinačí taktiku, no asi. Co pak, tyhle ty vybijeme, že jo, ty jsou prostě naklid, dejme tomu, ale pak tyhle vás prostě ještě serou, tyhle ty no, tyhle ty terče, prostě, kterým jste vypilout jenom ty srdce. A to stojí pěkně za hovno, že jo. Teďka musíme si vybít takhle cty nejřív, nejřív takhle cty, který prostě jsou zabitelný jako v pohodisu, což znamená mafiáni a ty osvětlovači. A pak až tadyhle cty šulení. Takže teďka ani máfo ty tím nejsou, že jsou takhle cty jenom. Mě spíš se objeví, až se tady zabiju, že nějako. Tak počkej. Se zmrazit. No, to se teda úplně moc, no. Nepodařilo úplně ve mých představ. Ale máfa, už tady jsou, výborně máfa, teď musím vyřadit ze hry. A běžte pryč ode mě, terčové blbí. Tak onem. No hele, to jsem slušivě vypnul. Jsi tady objevili další dvě. No další dva. Další dva terče! Počkej, teď mám zase osvětlovač, no. Osvětlovač, jo, ty pěkně skápali, výborně. Tak, máme další zas. Tak si pojďte, pojďte si. Pro můj meč, on už má hlad, chudák. Vidíš teda zatím nic moc, jako. Jo, dobrý. Výborně. Kurva, ze zhora, osvětlovač. Mě pěkně překvapil chlapec, nečekal jsem, že půjdu takhle ze zhora, to jo, jako. Chlapci si to teda umí dobře vybrat. No a je to v říči. To prdele, dámy a páni. Proč? Proč se to furt děje? Korva. No, výborně, dámy a páni. Chce mi trošku taktiku, no, ale prostě zase jsme u toho, jako když to prostě nekecám, tak se na to víc prostě nějak soustředím a dávám to o dost líp, no, někdy to tak je, nikdy ne, no. A ve většině případech to tak prostě je, no, což se asi dá i očekávat, no, když se na to prostě víc soustředím, tak... Tak to prostě jde, no. Dobrý, hele, tamhle se to ještě rozbijeme, ať máme penízky. Tak, a můžeme jít teda do další pasáže. To taky nebude asi, kdo ví, jak jednoduchá. Jo, počkej, to je to, no to myslím, že nebude zase tak hrozné, ale taky ne úplně naklid. No, ale uvidíme, že jo. Uvidíme, jak to dopadne. A tady nás klíč tady někde je, myslím, že zrovna byla i tadyhle zrovna, tuším. Jako tadyhle v té pasáži někde zrovna. No, uvidíme, že jo. Ale počkej, tady ještě popelničku, tak, nádhera. A půjdeme na jeviště. No na scénu spíš bych řekl teďka. Kde se bude teďka odehrávat právě další vybíječka. Ale míčky tady jsou. Hele, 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 hele. Je tadyhle ty šulní, zase mafanda. Sestříčky zase ordinace flušuje zahradit se tady nahrává. Dobře, no. Tak. Tak a tak, výborně, výborně. Penízky pozbírat. Sestřičko, ještě mi nech být. Teď až přijde ta tvá pravá chvíle. Co, jsem si myslel, že jsem se zase kousnul. Já jsem se kousnul o ní asi, no, o ňu. No hele, brzy budeme zase jít konečně démonem. Teďka zrovna asi nechci být démonem, takže prosím, vzal bych jenom jednu. No tak ne, no, nevzal bych si jenom jednu, nevadí. Tak snad to bude aspoň využít to dobře, ale těch tady celkem dost. Tak zatím se to jeví jakože celkem dobře. Ale skončila hudba a to znamená, že už
Ale jo, to víš jo, tady jsou sestřičky, ještě to vypadalo. Ale jo, tak se to dá brát celkem jako úspěšné, no. No neby to sestřičky a osvětlovači, ale to je jedno. Jo, tak jako, dá se to vzít jako úspěšně, dobrý. Jdeme sem to, no. Exit, cože, to už bude... Tak tohle je ta pasáž, tohle bude asi ta pasáž, já si myslím, že dokonce i závěreč. No to nebude ještě závěrečná asi. Ale vím, že teď ta pasáž ta byla hodně, hodně těžká. Jo, tehle budou tyhle cty, no zase sekerníci, přeborníci, že jo. Taky nebude žádná sraná, jak bum, aspoň trochu ublíží vám soudky, ne? O, ty vole, ten mi pěkně dal. Pěkně mi tam zandal. Tak, dobře. Právě nejhorší, ono vás to nutí prostě brát ty peníze zároveň a tím pádem oni mají pak mrtě velkou šanci vás vypnout, že? Protože vy se soustředíte ty peníze, byste to prostě pozbírali co nejrychlejc. No jo, ale oni mají taky šanci vás vybít, no prostě. Což v tuhle chvíli není úplně nejvhodnější, no. Když prostě musíte si udržovat to zdraví, že jo, kdybyste to nemuseli udržovat si, tak je to na klid. A tím to bylo v pohodisu, ale myslím si, že budou objevovat další ještě, že tady bude celkem náročné ještě. A jo, teďka se objeví zase další, budou nějaký ty, jo, tadyhle ty, jo. Tak, vymři, ty jak byli v té elektrárně, myslím, že tady ty, no dokonce tady jo, ty byli všichni v elektrárně, no to teďka. Všechny smráďata se sem vrátili z elektrárny podívat za náma. To ty vozíčkáři, že jo. Tyhle ty hlavy akvárový. Vás osvětlovači do toho, že ty elektrický hovna. Šmejdí. Tak. To je řežba, ale dobrý, dobrý. Zase mě nemusíte tak ubírat, jo, klírek. Nechte mi si zase pozbírat ty duše z vás. Tak, další kolo přijde, co teďka bude. Teďka budou... A jo, tank, počkej, tank, sakru, ale ten byl celkem laciný, a teď vojáci, výborně, vojáci taky budou naklid celkem. No jasně, dejte si tadyhle zase nějaký ty vaše granáty. Omamný látky nějaký, tam to máte. No prdel, teď mi zandávají, slušivě. Já si teďka pro ty životy vzít, vem ty životy, výborně. Tak ještě tady byli, tyjo, se teďka se všikli. Fuj, no. Že to bylo za námi, úspěšně. Ne, to víš, že ne, ještě další várka. Tady ten velký chlapec tady bude, no, to se vyprem, ne? Počkej, ksakro, víte to, co já? Osvětlovačů ráj, výborný. Osvětlovačů ráj. Svět toalet. Raj toalet. Tohle bude ale svět osvětlovačů. A výborně. Vypl jsme ho super. Ale cože finí to? Jo, takhle ona to byla závěrečná jako už pasáž, tak jo. Proto to bylo jakoby těžší, že jo. Mně přišlo těžší, tak jo. Super. Já si tady ještě pozbírám takhle jít zase teda nějaký ty peníze tady ještě to sbírám a teda ukončím to tady a pro dnešek se tady s váma rozloučím, no. No tady už nic není navíc, už tady. Takže jo, ukončíme to. Výborně. Zase mi chci celkem málo vyplit, když se to tak vememe. Jako 218, 259. Ano. Peníze jsme taky celkem dosebrali, takže by to taky mohlo mít nějakých... Tak 800 typuju, no, že bude. No, skoro, no. Nalezené zbroje, aha. Munice jsme mohli mít skoro všechny, no ale to je jedno, že to nesáleží, výborně. Tak, teď se ukaž, kvůli čemu jsme se snažili vydržet. Železná vůle, jo, nepřátelé tě nemůžou... Cože, nemůžou zbranit? Zranit, jo, takhle. Takže nesmrtelnost, jo? Jasně, cena za vyložení, 666, jasně, že jo. Ne, asi. No tak jo, že jako nesmrtelnost, na chvilku. Což teda hodně vydařený. Dobrý, to jsem asi rovnou nasadím, že jo? Místo čeho, počkej. Dvakrát silnější, ty jsou dobrý. Tvé zbraně ignorují zbroj a štíty nepřátel, aha. No ale myslím, že taková blbost, takže tady toho spíš tam dáme. Jo. Výborně, to mám tak na příště, no. Takže ano, doufám, že se vám to líbilo. Můžete se teda podívat na minulé části, můžete zanechat palec nahoru, můžete dát nějaký komentář, jak se líbilo, můžete se podívat na minulé nějaké hry, které jsem už udělal kompletní průběh hru, zavítejte to se znovu videí do knihovny. Tam si vyberte, co chcete. Můžete mě samozřejmě sledovat na Facebooku, jestli chcete a co bych asi sdělil. Užijte ještě poslední zbytky prázdnin, kdo je teda má.
Když vlastně máme to stejně jak jedno, protože vy tady ty videa uvidíte Bůh ví kdy, takže... Ale stejně, prostě vám takhle popřeju, no. Takže uvidíme se příště o kapitoli 3. úroveň 4. Luna Park, no. No vlastně už nás zbývají jenom vlastně tady ty 3 úrovně. A máme do hraního cího Painkiller Overdose. Uteklo to celkem rychle. Tak jsem teďka celkem dosti stihnul tady nahrát za ty prázdniny, takže jsem jako celkem spokojen. No dobrý, takže doufám, že se líbilo, můžete palec nahoru, ještě jenom zrekapitulují, můžete dát teda odbírek, víte jak, znáte to, už jsem to říkal před chviličkou, takže čus.